Takže čusli, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. Dnes už je to tuším 102. díl a začínáme opět na světě 22, jak jinak samozřejmě. A mohli bychom si dát, já jsem až 7. Takže arenku určitě si dáme nějakou, doufám, že vítěznou 316. To se mi vyplatí koupit, i když on bude. Tenhle víkend už bude, myslím, epic event, takže já se na ně samozřejmě připravuju, doufám, že sežru nějaký hubky, aby jsme si mohli protočit, protože podzemko ten drak je docela dost silný a kyper tady docela válí. A já bych potřeboval je taky trošičku dohnat a epic event by mi mohl docela pomoct. Tadyhle Mirmaxínko už má 100 podzemek, ale stejně pořád není na tak dobrý úrovni jako jsem já a navíc jsem ho sundal. Takže úžasný. A můžeme, ještě než začneme, tak tady v cechu, když si kouknete na naší hlavní stránku, tak tady máte pár jakoby dobrých let's playerů dalších z našeho cechu, ale ještě jsem si z nich vybral jedno a to je Pox, který tady má, myslím, že jedno speciální video, který se mi fakt líbilo, a je to jeho postup v exp eventu. Takže se určitě podívejte na jeho kanál, budete ho mít v popisku videa. A když tak ho můžete podpořit odběrem nebo lajkem. A my se podíváme na svět 21, kde by se měl zadat nějaký fight. Pozměnu tu svoji LP. Proč bych měl zvát Nituse LP? Určitě, buď je to fake, a nebo ne, tu jsou velko. Tak určitě půjde k nám, že jo? Proč? Nějaký fight, Sofa Stars, ty jsou myslím, že hodně dobrý vládci strachu. Ty jsou taky docela silný. Ta legendary. Céča. 240ky. Koho dám? Ty jo, já ty normálně nemám na koho útočit, ach jo. Co se to děje, Dead in Hell? My bychom potřebovali hlavně hodně hráčů, aby jsme mohli. Takže pokud by třeba byla nějaký level 100, nějaký zájemce, tak byste mi mohli určitě napsat, protože já bych byl strašně rád, kdyby jsem cech Pain Gain dostal aspoň na 30. pozici, protože to už je podle mě docela úspěch. A třeba Soul Aether, 40, jo, ty dáme si myslím, to bychom mohli dát. Ještě bych chtěl říct, že by jsem potřeboval nějakýho člověka šikovného, který umí s grafikou a něco takového, protože by jsem potřeboval někoho, kdo by mi udělal miniatury a třeba i nějakou grafiku kanálu, a nebo ještě jedné věci, který bychom se dohodli s ním. Určitě by neminula až nějaká odměna, takže pokud jste nějaký zdatnější, tak mi určitě napište a můžete mi třeba ukázat nějaký váš výtvor a podle toho bychom se třeba domluvili. Vysíla 269, určitě koupím, inteligenci taky, proč ne? Síla 256 je horší a to taky. Nenápadná kniha, jo, musím něco hodit do vecka určitě, abych na to nezapomněl. Sílu třeba, paráda. Spůdko, co mi přineseš úžasného? 25 aury, ne, nevím, co to je. Jeskníky klub, jo, ne, je to mana. Vzpomněl jsem si. Podzemko down, všechno 141, rukavičky, krása, se nám to rýsuje. Levá strana už je v lepik, dobře já. A dokonce nemáme ani to, dáš mi dostinkom, dostane hráče. No tak pokud bude schválen hráče, tak proč ne, tak s tím si to já pak vyřídím. Tady osobně můžeme zkusit ještě třeba, kdyby mi padnul, přesně tady to jsem hledal. Elík na výdrž, úžasný. A vulkanický duch. Tomu se vůbec nechce a mimozemšťanovi je down, škoda, že bez epiku, ale i tak je to docela dobrý. Mimozemec. Aha, taky na první pokus, ty jo, nějak mi to padá. Drak šílenství! Škoda. Nevadí. Písečná bouře. Dal mi kritik, ale down a zase bez epiku. Nevadí.
Ano, mám jenom půlku úrovně, ale tak to je jasný, protože docela ztrácím, už by se měl dávno, dávno, dávno mít tady ty tři pozemka všechny hotový. Ale tak je to bez hub, takže je to určitě znát. Tak. Jo, svět 20, dokonce 10 hub mám, zase na útratu, že jo, pochopitelně. A můžeme hodit něco k čarodějnici, jestli bude něco chtít, co frajerko? Zbraně, tak. Super, a jsem se zrovna trefil výjimečně. A vecko, tam vlastně můžeme hodit, co chceme. Výdrž 480, nebude se to hodit našemu pomocníčkovi. Už taky dlouho, dlouho, dlouho nebyla, jsem nevydal žádnou věž, takže určitě nějaká zase bude. No hele, zrovna se nám hodí. Ještě, že jsem se na to podíval. Dobře, já. Takže si dáme arenku na Pavola. Asi by jsem ho měl sundat, si myslím, ne? Pojď! Oh. A jak to, že mi nedal žádný vyhlas, ale no tak. Ta hra je na mě zlá. Svět 18, štěstí, výdrž, nic, takže musíme, co chce čarodějnice mimochodem? Jo, to mám všechno použít talisman, jo, tak ten nemám žádný. Ale koupím aspoň nějakou věc, aby jsme ji mohli hodit do vecka, protože to potřebujeme. Aby bylo víc plachovacích dílů, i když mám ještě jeden přetočený a budete překvapeni, co mi padlo. Protože já už si to nepamatuju. Takže já vlastně taky. Nebo už jsem ho vydal. Ne, nevydal. Nevydal. Haugor pekelný. Škoda. Ten je už docela silný, obzvlášť když nemám úplně plnou zbroj. A škoda, že mi nepadnou ty kont za goldy. A tak co nadělám. Svět 17, už mám 59 hub, docela hodně tady šetřím teďkon. A já si myslím, že bychom i klidně mohli utratit všechny, co říkáte. Třeba si tady vytočit pár zajímavých věcí a potom je všechny utratit. 470 nebo 438, zajímavé. No, já si myslím, že bychom to mohli klidně i dneska zkusit. Takže to uděláme takhle. Tady to zahodíme. Najdeme si obratnost přesně tuhletu. Takhle, takhle a takhle. Tak, takhle jsme připravený. A 355, to je štěstí. To je nový, to je taky nový. Na druhé straně 355, tady to je hodně starý, takže potřebujeme rukavičky a zbraň. Takže rukavičky a zbraň a opatřek můžeme rovnou koupit taky. Ale pak nesmím zapomenout si tam použít tu blbost. Nějaký ten svitek, protože jsem ho tam viděl. Ou, obratnost 357. Tak jo, koupím. Ježíš, já jsem taky dřevěný, ani nevidím, co kupuju, nebo se ani nepodívám. Tak pojď, ještě zbraň. Ou, je tady. 470 a na obratnost. Super, krásně nám to padlo. A ještě teda použiju toto. A toto. Abych měl pivko zdarma. Vylepším se za goldy. A jdeme trošku si užít do podzemí, klidožrout. Nepadne. Cože? Jsi ještě tady s tlumem zvuky. Ale už jsem na tebe použil 9 hub, kámo. I down, super. Já jsem se už bál, že by nepadnul, ale zdálo se mi to trošičku divný. Bažený drak. Ou. Oh. Mě to mák a je docela silný. Tak tak koukám. A je down. Ale zase bez epiku. Ach jo, proč mám takovou smůlu. Válečník černé lepky, to je var, takže by padnout mohl, si myslím. A epik naštěstí, jupí. Jo, dostal jsem epik naštěstí. Jo, přesně to jsem chtěl. Ach jo. Proč já mám takovýhle štěstí úžasné? To prostě všichni chceme, že jo? Super. Rovnou je tam hodíme, protože já je fakt nechci. A dáme si ještě nějaký quest. Třeba tento. A samozřejmě si naklikneme ještě tohle a můžeme to hodit do věže rovnou nějaký ty věcičky. Štěstí, pro koho je to, pro vara? Tak to tady zůstane. A drak temnot.
to je taky var, takže by mohl taky padnout. Co říkáš? A s nějakým hezkým epikem by mohl padnout klidně, si myslím. Pojď kámo, umři, no normálně mě neštvi, že ti bude zbývat takhle málo životu. Si ze mě děláš srandu, ne? Zase! Jasný, že je lepší, ale prostě já jsem lepší, já jsem nejlepší ze všech. Takže umři dráčku, neštvi mě. Už mi docházejí houby, super. Ne! Umři, no tak. No dobře, tak dráčkovi se moc nechce, dráček je rabáček. Ale umři. Už jsem párkrát nechal tak málo a zase já mě zlej dráček. Pojď. Ne, on prostě nechce umřít. Proč ne, ale. 500 000 životů, dvě rány stačí, nebo jedna rána klidně. A je down, super. A zase bez epiku bohužel, ale tak lepší než nic. Blood Moon, ahoj, kromě nechci k vám do cechu, nechci k vám do cechu. Já tady mám přece svůj úžasný cech, který je na 142. místě. Když tady nejsme úplně nejhorší, ale stejně bychom mohli trošku nahoru, třeba tady. Bychom mohli sundat, ne? Tak, podzemí, jít. Rytíř černé lepky, jo, na první pokus. A navíc krásný, konečně náhrdelník na 300. Místo štěstíčka krásně padnul a máme tady klauna v tipokleska. To bylo těsný, to bylo těsný. Klaune, ty jsi mi dal. Pojď, teďko musíš umřít, klaune. 11 minut, tak pojď, klaune. Já vím, že mám ještě jednu houbičku, takže to na mě vůbec neskoušej. A klaune, já ti říkám, že teďko umřeš. Pojď. No jasně. Já se na to nemůžu koukat. A ještě, že jsem se na to nekoukal, protože bych byl akorát tak naštvaný. Houbičkář, nějaký hezký slevy. Nejsou. Ale mimochodem tekon by měla být sleva, jestli se nepletu, protože je. 27. Jo. Bude teďkon akce na houby, takže všichni si určitě připravte paysafe karty. PayPaly, kreditky, SMSky, kredity, paušály a všichni si dobijte aspoň něco, ať využijete taky těch 20% slevu. Tak tady bychom se mohli kouknout do čaráku, jestli něco nechce čarodějka. A ani nám nic nedá pokrývka hlavy, já mám dokonce dvě. Ty máš obě dvě, já na tebe budu hodnej. A hodím to ještě do vecka. A jinak jak jste mi ještě někteří psali, že nejdřív tam házet do vecka až potom k čarodějnici, tak no nám je potom za to nedává goldy, když už je to jednou přeměněný, tak za to goldy nedostanete. Už jsem si to všimnul dvakrát, tuším, takže nefunguje to. Bohužel to není tak lehký, jak to tak vypadalo. 576 si nechám, krásný full epic tady máme pořád. Úžasný. Tak jo, arenka, jeník 78, down. A já si myslím, že pro dnešek to ještě není všechno, protože máme tady ještě svět 14 a moji 302, která se mi nechce načíst. Why? Proč jako? Už? Pojď. 302, úžasný. Nemám žádný, tady mám Elíček, v rezervě jsem si říkal, kam zmizel. Ne. Ale ne! Potřebuji jednu houbu. Tak pojď, video. Jestli tady nebude video, tak já nevím. Zdarma video. Ne! Já potřebuji jednu houbu, no tak. Kupon, nemáte někdo kupon, dejte mi kupon. Ach jo. Ne, prosím. Video. Já chci čít na jednu houbu. To přece není ani možný, aby tady nebylo to video. Když se trám do americky, tak tady bude video. Nebo kupon. No, sponsor pay, dejte mi jednu jedinou.
Ach jo, pomoc, pomožte mi někdo. Někdo SMS-ku, ozvěte se mi na Skype, prosím. To si děláte srandu, ne? Ach jo. Nemám tady vypitý pivo, mám, ale správně, nebylo za houbu. To si ze mě děláte srandu normálně. Kde já mám tady sehnat prostě video? Kupon. Ultimate game card, to asi nepůjde. Tak jo, já tady budu truchlit a s váma už se rozloučím, takže pro dnešek se mějte a čaute. Čus. A pomožte mi někdo, tyjo. Ach jo, čau, mějte se.